Dobrý den, jmenuji se David Petr a dneska bych vám chtěl ukázat, jak posíláme sklad našim zákazníkům. Může se stát, že si u nás objednáte čelní autosklo a chtěli byste vědět, jak se to k vám dostane, tady to sklo. Máme tady jedno sklo, přepravní krabici nebo karton, do kterého naložíme tady toto sklo. Úplně jednoduše, sklo se vezme, strčí se do krabice. Tady v té krabici je zajištěno klíny. No, tady dole na vrchu ho zajistíme taky 2 klíny. Klíny jsou kvůli toho, aby se to v krabici neposunulo, aby se to nerozbilo. V podstatě zavřeme krabici. Krabice je zavřená, naloží se na Top Trans zásilkovou službu, ta vám to přiveze až domů. Zas pracovník Top Transu vám vyloží tady toto okno, tady v této krabici. Zkontrolujte krabici, jestli není někde poškozená nebo jestli není někde natržená. Potom jednoduše otevřete krabici, vyndejte bezpečnostní klíny. Zkontrolujte okno, jestli není někde poškozené nebo někde rozbito. Když je v pořádku, přeberte zásilku. Sklo máte doma. Kdyby náhodou tady toto sklo bylo poškozeno nebo rozbito, zásilku nepřebírejte, napište do protokolu firmy Top Trans, která vám sklo přivezla, že nepřebíráte zásilku, oni nám to pošlou, my vám pošleme nové sklo. To je vše, děkuji za pozornost, zatím naschle.